a v zápětí ho vybídnul ke skorování sám brankář. Ovšem videonávazí asistence Bohuka hodně zaskočila. Krištofe, ponožky. Už jí pust chodinku. Jsi dost zdravej i na bazén. Peťo, hamiham. To na zem. Petře, polož to na zem. Hodně, Kryša. Snad dá to jabko mít. Peťo, dej něco pro to. Chudá zvíře. Podívej, jak se bojí, Kryšku, nemarci takhle. Krištofe, pojď sem. Dej si ty ponožky patama na paty. Máš to sice skoro. Myslíš, že ani Minda by ten sýr nemohla aké? Možná jo. Půjde odpoledne dál.